Matouš desátá kapitola od 34. do 42. verše tam čteme toto boží slovo. Pane řekl svým učedníkům. Nemyslete si, že jsem přišel uvést na zem pokoj. Nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. Neboť jsem přišel postavit člověka proti jeho otci, dceru proti její matce a snachu proti její tchýni a nepřáteli člověka budou členové jeho domácnosti. Kdo má rád otce nebo matku víc než mne, není mne hoden. Kdo má rád syna nebo dceru víc než mne, není mne hoden. A kdo jde za mnou a nebere svůj kříž, není mne hoden. Kdo nalezne svou duši, ztratí. A kdo ztratí svou duši kvůli mě, naleznej. Kdo přijímá vás, přijímá mne. A kdo přijímá mne, přijímá toho, který mne poslal. Kdo přijímá proroka, protože je to prorok, obdrží odměnu proroka a kdo přijímá spravedlivého, protože je to spravedlivý, obdrží odměnu spravedlivého. A kdo by jednomu z těchto maličkých dal napít, protože je to učeník, i kdyby mu dal jen pohár studené vody. Amen, pravím vám, jistě nepřijde o svou odměnu. Pane Bože odčenáš, my ti děkujeme i na konci tohoto roku za tvé svaté slovo, které je pravdou, a děkujeme Bože za ty věci, které jsou v něm zaznamenané. Děkujeme za to, že ty víš, že jsme lidmi, kteří zapomínají a kteří potřebují znovu a znovu některé pravdy připomenout opětovně. A tak tě prosíme o to, aby si nás posílil, dal nám soustředění, aby jsme mohli čerpat z tvého slova i v tento moment, tak jak zakončujeme desátou kapitolu Matoušova Evangelia. Požehnej své církvi, ať se vše, co se dnes děje na tomto místě, je pro tvoji slávu, pro naše dobro, pro naše budování, pro, nás, pro náš růst, Pánu Ježíši Kristu. A prosíme tě, jestli je to tvoje vůle, aby si zachránil mnohé, aby si je obdařil věčným životem. Za to tě prosíme ke tvé slávě. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Můžeme se posadit. Už to bratr Andrej zmiňoval, ale další rok je za námi, že? A kdyby jsme se zeptali tu otázku, kterou se lidé častokrát ptají na konci, na konci roku. A jak byste ho vyhodnotili? A není to řečnická otázka, je to řečnická otázka pro každého jednoho z vás. Když se díváte zpět na rok 2021, jak byste ho vyhodnotili? Co by byly věci, které byste si napsali, že jste za ně vděční, a co jsou věci, které byste si poznamenali, tohle to chci určitě udělat jinak? To, tohle to bylo špatné rozhodnutí, nemoudré rozhodnutí. A když se na to dívám zpětně, udělal bych to celé jinak. Jaká máte rozhodnutí pro příští rok a všimněte si, že se neptám na předsevzetí a předsevzetí budu chodit do tělocvičny a předsevzetí začnu běhat, začnu plavat ve Vltavě a i v zimě, ale, ale, ale rozhodnutí z Boží milosti, Pane Bože, ke tvoji slávě, tady jsou věci, pro které se rozhoduji, pomož mi v tom, abych je naplnil. Co jsou věci, které byste chtěli změnit? Nenutně na zahrádce, nenutně u vás doma novou kuchyň, novou koupelnu, ale, ale, co byste chtěli možná primárně změnit ve svém duchovním životě, abyste mohli růst blíže Kristu, lépe ho znát, abyste ho mohli více milovat, abyste mohli být více jako on. Což jsou věci, které byste chtěli změnit, pro které se rozhodujete, že je změníte. Jaké změny potřebujete udělat, abyste byli věrnějšími učedníky? To si myslím, by mělo být na popředí naší mysli, že jsme v desáté kapitole. Desátá kapitola Matoušova evangelia je o učednictví a je to krásné, že jsme v tomto textu na závěr roku. Jaké změny potřebujeme udělat v našem životě, proto aby rok 2022, aby jsme v něm byli věrnějšími učedníky? A tak vy víte, že tato kapitola je zaměřená na učednictví a my jsme zmiňovali v minulosti, a já to řeknu dnes jinými slovy. Tak jak to napsal jeden novozákonní komentátor, učednictví, jehož podstatou je, abychom byli naprosto pohlceni Kristem. O čem je učednictví? Učednictví je o tom, aby my, jako následovníci Krista, jako učedníci Krista, jako děti Boží, jako děti Kristovi, jsme byli naprosto pohlceni naším pánem a spasitelem Ježíšem Kristem. Bychom byli naprosto pohlceni jeho záležitostmi, jeho plány, jeho vůlí. Mychom byli pohlceni Kristem tak, že nebudeme vůbec přemýšlet o našich vlastních životech. Když se ráno probudíme, aby to první na naší mysli bylo Kristus, Kristus oslaven, Kristův plán. Jak jsme viděli v desáté kapitole, učedníci, kteří skutečně patří Kristu, se nebojí světa, protože se více bojí hospodina. Učeníci, kteří skutečně patří Kristu, nezapírají ale vyznávají Krista před lidmi a před světem. A jak uvidíme v dnešním textu, učeníci, kteří skutečně Kristu patří, milují Krista nade vše. A ty dva hlavní body, které jsou dnešního rána před námi a potom bude ještě jeden třetí závěrečný, jsou, že učeníci milují Krista více než svoji vlastní rodinu. A učeníci Krista milují také Krista více než svůj vlastní života. Ta moje modlitba naděje, touha, přání pro mne, pro moji rodinu, pro moje syny, pro moje dcery, pro vás, pro náš zbor je, abychom v tom následujícím roce a pozbytek našich životů opravdu měli tyto věci vyražené do naší mysli. A nejenom, abychom je tam měli vyražené, ale aby také jsme na jejich základě v následujících letech a pozbytek našeho života žili. A tak si všimněte, za prvé, učedník miluje Krista víc než vlastní rodinu. A co chcete, čeho chcete dosáhnout v příštím roce? Po čem toužíte? Jak byste chtěli více a lépe následovat Krista? Tady je jedna věc. Milujte Krista více než vlastní rodinu. To je to nejlepší pro vás, to je to nejlepší k Boží slávě a to je to nejlepší pro lidi, kteří jsou kolem vás. A ani v té dnešní pasáži Pán Ježíš nenechává nikoho v nejistotě, že? Když se někdy zeptáte politiků, nebo možná vašich přátel, na nějakou otázku, tak dostanete odpověď a na konci se škrábete na hlavě a říkáte si, co vlastně myslel, nebo, nebo ten první moment je, jo, to bylo dobré. A pak odcházíte z toho setkání a říkáte si, ale vlastně co to znamenalo, jaká to byla podstata, jako mám teda jednat tak, nebo mám jinak jednak, jednat, jinak, ale možná i kdybychom se zeptali našich dětí, co znamená 34. verš, tak by každý jeden z nás věděl, co to znamená. Nepotřebujeme k tomu kazatele, teologa nebo, nebo někoho, protože ty věci jsou jasné. Pán Ježíš nenechává nikoho v nepochopení toho, co přišel vykonat a jaké to bude mít důsledky pro život vás i mě a jaké to bude mít důsledky pro život jeho učedníků před dvěma tisíci lety. Co je to bude stát? Být jeho následovníky. 34. verš páneží říká, nemyslete si, že jsem přišel uvést na ten pokoj. Nepřišel jsem uvést pokoj, ale meč. A není to paradox? Ještě stále nám v uších pravděpodobně zní ta vánoční zvěst, kterou jsme slyšeli i od bratra Josefa ve čtvrtek, v Izajášovi kapitole. Ježíš, kníže pokoje. Ještě nám pravděpodobně rozdívá ten nebeský chorál, který je zaznamenán u Lukáše 2. kapitole 14. verši, a my jsme ho zpívali na nejrůznějších, na nejrůznějších místech, nejrůznějších písních, že sláva na výsostech Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi Božího zalíbení. A nyní zde Ježíš otevřeně, jasně a srozumitelně vyhlašuje, že nepřišel na zem uvést pokoj, ale meč. Kníže pokoje. Sláva na výsostech Bohu. Je zde kníže pokoje. Na zemi pokoj mezi lidmi božího zalíbení a Ježíš přichází a říká, nemilte se, nepřišel jsem na zemu spokoj, ale meč. Jaký paradox, že kníže pokoje přináší rozepři, přináší válku, přináší boj, přináší meč mezi lidi. O ano, Ježíš je skutečně knížete pokoje, to stále platí, platilo to na Vánoce a platí to i dnešního rána. A pán Ježíš je skutečně ten pokoje, tím, který přináší pokoj, Mezi hříšníky a Bohaže, že? A svatý Bůh a na jedné straně a hříšníci, kteří jdou proti němu, jsou v nepřátelství, jsou ve válce a potřebují být usmířeni. A to je to, co pán Ježíš dělá. On je knížetem pokoje, který ve své zástupné oběti smiřuje, upokojuje tyto dvě z znepřátelené strany. On přináší pokoj těm, kteří se pokořili. A ti jsou usmíření a upokojení s Bohem, který se na ně hněval pro jejich hříchy. A, a ano, Pán Ježíš je také kníže ten pokoje, který jednoho dne nastolí ten věčný pokoj, že ta proroctví se naplní a Pán Ježíš bude vládnout celému světu, Pán Ježíš bude vládnout všem národům, kterému patří a těm lidem, které vykoupil ze všech národů a ze všech jazyků a ze všech kmenů a bude naprostý pokoj, nebudou žádné války, nebude žádný hřích. A i toto se naplní, ale dávejte dobrý pozor. V tomto čase Pán Ježíš Kristus, náš kníže pokoje, přináší rozdělení mezi ty, které vykoupil z otroství hříchu a ty, kteří se dobrovolně ještě v hříchu chtějí rochnit. Přináší rozdělení a meč mezi ty, které již zachránil a ty, kteří, kteří si volí, aby zůstávali v hříchu. Jinak řečeno, Ježíš Kníže pokoje rozděluje. A rozdělení, které přináší, jak čteme v 35. a 36. verši, se nevyhne, jak už jsme v 10. kapitole viděli na jiném místě, ani těm nejbližším, nejintimnějším, nejužším vztahům. Pán Ježíš říká velice jasně, neboť jsem přišel postavit člověka proti jeho otci dceru proti její matce, snachu proti její tchýni a nepřáteli člověka budou členové jeho domácnosti. A pokud jste v nějakém vztahu a ten vztah tam není zmíněn, tak to neznamená, že se vás to netýká. Pán Ježíš jednoduše popisuje ty nejužší vztahy, proto aby vyjádřil toto rozdělení, tento meč může a přijde v mnoha případech do mnoha, mnoha rodin i do těch nejintimnějších věcí. Když říká postavit člověka proti člověku, člověka proti otci, člověka proti matce, člověka proti tchýni. Tak to jednoduše znamená, to vyjádření těchto řeckých slov je rozříznout je. Je to jako, když jste chystali řízky na vánoční stůl, že? Tak jste rozřezávali libové na jednu stranu, tučné na druhou stranu. Buď do koše, nebo psovi, nebo, nebo sousedům, které nemáte rádi. Tady jsme vám udělali řízky, vemte si. Znamená to oddělit. Znamená to spouru, tyto dvě strany, které jsou rozříznuty, odříznuty, jsou nyní ve spouře. A všimněte si, nejsou to křesťané, kteří se staví proti svým blízkým. To, co pán Ježíš v tomto textu neučí, je, že vy jako následovníci máte být není ve spouře proti svým nevěřícím příbuzným. Nejsou to křesťané, kteří by se vysmívali. Oh, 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 my jsme pochopili, o čem je svět, my jsme pochopili, o čem je smysl života. O, oh, vy chlupáčkové, snad vám to jednoho dne dojde. Nejsou to křesťané, kteří arrogantně nadávají svým nevěřícím příbuzným a, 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 a haní je a, a odstrkují je. Nejsou to křesťané, kteří by začali zbrojit proti své rodině. To, co písmo říká, a to, co pán Ježíš říká, je, že ten, kdo staví člověka proti člověku, je sám Kristus. Ježíš, jeho zpráva, jeho evangelium, je to, co rozděluje, ne my jako křesťané. Jak Ježíš rozděluje, velice jednoduše. Jeho spravedlnost je patrná v životech jeho nástupovníků. A lidé, kteří jsou kolem, kteří nenávidí spravedlnost, kteří nenávidí světlo, kteří milují více hřích než Boha, se potom bouří, se potom oddělují, potom odřezávají. A v tomto smyslu je to Kristus, který to koná. A ti, kteří se bouří a kteří odřezávají členy své rodiny, nejsou křesťané, jak už jsme zmínili, ale ti, kteří milují více hřích než boží spravedlnost, kteří milují více sebe než Boha Stvořitele, kteří chtějí žít podle své vlastní hříšné zvrácené vůle, než podle boží svrchované, čisté, svaté vůle pro jeho slávu. A ti, kteří milují tmu více než světlo. Těm je Kristus a jeho kříž pohoršením. Jak byste našli v Galackém 5. kapitole 11. verši, a tak Pán Ježíš zdůrazňuje, že výjimkou nebude žádný vztah. Ani ty nejbližší, ani ty nejužší, ani ty rodinné. A tak muži, bratři, ale nejenom pro vás, pro bratry, ale samozřejmě pro vás, pro ženy, je pro vás, pro, pro děti. Jestli potřebujete uvědomit dnešního rána, a někteří z vás si to již uvědomujete, že následování Krista může být hodně osamocené i ve vaší vlastní rodině. Máte 350 dětí, máte 600 babiček, máte, máte mnoho příbuzných, přesto jste osamoceni. Přesto je zde rozdělení. Máte stejné příjmení, jdete stejným směrem, máte stejnou krevní skupinu, máte stejné, DNA v určitém smyslu, máte stejné zvyky, máte stejné tradice, chováte se stejně, protože jste spolu žili 150 tisíc let, na jedné, na jedné pod jednou střechou, ale je zde něco jiného. Jste osamoceni. Brána, kterou jste vešli, byla těsta. Cesta, po které nyní kráčíte, je úzká a ani ve vaší rodině nemusí být mnoho těch, kteří vás doprovodí, kteří vás pozbuzují, kteří by s vámi sdíleli stejný základ. A ta krutá realita je, že hřích tak zaslepuje člověka, že někteří i z vaší vlastní rodiny by raději viděli své děti nebo své příbuzné, jak se třikrát, čtyřikrát, pětkrát do týdne opíjejí do nemoty. Raději by je viděli. Pětkrát naprosto sťaté, ležící ve svých výkalech, ležící ve svých zvratkách, než aby je viděli jednou, jedinkrát týdně, jak jdou do společenství svatého božího lidu. Není to tak? Někteří by neměli problém se bavit se svým příbuzným, dítětem, manželem, bratrem, otcem nebo matkou. A bavit se s nimi, míněno hovořit s nimi, mluvit s nimi. I kdyby tento jejich příbuzný žil promiskuitním životem. I kdyby tento jejich příbuzný podváděl svoji manželku nebo svého manžela. Neměli by problém s ním hovořit a radovat se a pozvat ho na Vánoce, i kdyby kradl v práci a podváděl na daních. Ale jakmile bude jejich příbuzný oddaný Kristu, Jakmile jejich příbuzný bude vyznávat, následovat a vyhlašovat Krista, potom veškerá konverzace končí. Zůstaňte na straně, nekažte nám to tady. Nepřinášejte Krista do našich rozhovorů. Všimněte si, Pán Ježíš pokračuje dále. A říká v 37. verši, kdo má rád otce nebo matku víc než mne, není mne co? Není mne hoden. A kdo má rád syna nebo dceru víc než mne? Není mne co? Není mne hodena? A přátelé, toto rčení nebo to, co vyučování Pána Ježíše Krista by se opět rozrůstalo na mnoho dalších rodinných vztahů. Kdo má více rád svoji manželku než mne, není mne hoden. Kdo má více rád svého manžela, více než mne, není mne hoden. Kdo má radši svoji babičku a dědečka, kteří mu slíbili, že když nebude následovat Krista, tak mu odkážou 150 milionů a, a statky a farmy a, a Pražský hrad a všechno ostatní, co, vlastní. Pokud je máte radši než Krista, nejste Krista hodní. A přátelé, když pán Ježíš říká, kdo má rád otce nebo matku víc než mne, není mne hoden, tak to v žádném případě neznamená, že vy jako křesťané nemáte milovat své rodiny, i když jsou neznovu zrozené. To není, co pán Ježíš říká. Pán Ježíš neříká, o, nyní milujte jenom křesťany a nyní milujte jenom své bratry a sestry v Pánu Ježíši Kristu ve shromáždění a, a, vykašlete se a, a odstraňte ze svých životů své nevěřící rodiny. To by bylo v naprostém rozporu se zbytkem písma. Není to tak? Písmo nás velice jasně učí. Například v prvním listu Timoteově, páté kapitole 8. verši, jestliže se někdo nestará o své vlastní a hlavně o členy své rodiny, zapřel víru a je horší než nevěřící. A poštol Pavel Timotejovi nespecifikuje, jestli jeho rodina je věřící nebo nevěřící, a tak to bereme v tom celku. My jako znovuzrození lidé milujeme své rodiny, staráme se o ně, ať už jsou znovuzrozené nebo neznovuzrozené, a pokud se nestaráme v lásce i o ty naše nejbližší, potom jsme horší než nevěřící. Efeským 5. kapitola 25. verš. Muži, milujte své ženy. A všimněte si, opět zde není v tom kontextu indikováno, milujte jenom své znovu zrozené ženy. Jestli máte nevěřící ženu, oh, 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 oh to je úplně jiný příběh, nechte ji někde v koutě, vykašlete se na ní, vůbec, vůbec ji nedejte žádný dárek Vánocům a vůbec si neprojevujte lásku. Ne, muži, milujte své ženy, jako i Kristus miloval církev a sám sebe za ní vydal. To nejlepší, co můžete udělat pro svou nevěřící manželku, pokud byste ji měli, je milovat ji jako Kristus. Kážeme ji evangelium, sdílíme ji evangelium, modlíme se za ní a na druhé straně jí svým životem ukazujeme evangelium, které je v tom, že ji milujeme, jako ji miloval Kristus. Efeským 6. kapitola 1. a 4. verš. Děti, posoukejte své rodiče, Protože to je spravedlivé, nebo děti poslouchejte své rodiče v pánu, protože to je spravedlivé. Ctí svého otce a matku, to je první přikázání se zaslíbením. A my bychom samozřejmě řekli i věřícím dětem, kteří mají nevěřící rodiče, že je mají ctít, že? Není to opět v tom kontextu, o, oh, nejsou věřící, tak je, tak je nectí, tak je nenásledují, tak je neposlouchej. Ne, i když jsou tví rodiče, nevěřící, musíš je milovat, musíš je poslouchat samozřejmě pouze do té míry, dokud nejdou proti pánu Ježíši Kristu, protože je zde i vyšší autorita. Pokud ti říkají, nechoď do schromáždění, mm. pokud ti říkají, nesmíš číst písmo, tak je v pořádku poslechnout svoji vyšší autoritu a říct, maminko, tatínko, já vás miluji, já se vám budu podřizovat, já vás budu následovat, já vás si ve všem poslouchat, ale tady v té jedné věci já vás poslechnout nemohu, protože má vyšší autorita, kterou je Pán Ježíš Kristus. Mě říká, že musím číst písmo a v tomto vás nemohu poslechnout, ale ve všem ostatním vás si poslechnout. Všimněte si dalšího textu v prvním listu korinským, 7. kapitole 12. až 13. verši. A v té debatě, kterou Pavel píše Korinským ohledně manželství, že a korinční mají nyní ve své hlavě otázku: Dobře, vzali jsme se jako nevěřící, já jsem byl nevěřící, moje manželka byla nevěřící, já jsem byla nevěřící a vzala jsem si nevěřícího muže a, a nyní jeden z nás uvěřil, nyní jeden z nás patří pánu Ježíši Kristu, co máme dělat? A pán Ježíš přeci řekl, kdo miluje svého muže nebo. Ženu více než v ne, není mne hoden, tak možná bychom se měli s těmi svými nevěřícími rozvést a měli bychom si najít někoho věřícího, ale, ale apoštol Pavel, apoštol Ježíše Krista, který neříká své vlastní myšlenky, ale který nám dává boží slovo a boží vůli, říká, ostatní pak pravím já, ne pán, což znamená mimochodem, že pán Ježíš o tom ve svém životě neučil a proto nyní. O tom Ježíš učí skrze poštola Pavla. Ne, že můžete to rád na druhou stranu, protože to má jinou, jinou hodnotu, než kdyby to učil pán Ježíš. Když pán Ježíš něco učil a poštola Pavel to opakoval, tak Pavel říkal, toto je od pána, ale v tomto momentě Ježíš se tohoto tématu nedotýkal, takže to máte ode mne, ale já zde stojím v autoritě Ježíše Krista. Toto je pro nás pořád boží slovo, boží přikázání. Jestliže má některý bratr nevěřící ženu a ona je ochotna s ním žít, a ti neopouští, a ti miluje, a ti miluje jako Kristus miloval svou církev, ať je s ní a má některá žena nevěřícího muže a on je ochoten s ní žít, ať svého muže neopouští. To znamená, pán Ježíš neříká, že znovu zrození lidé, vy a já, mají přestat milovat své neznovu příbuzné, nebo že s nimi mají přetrhat své vztahy, nebo že jim mají přestat pomáhat a že jim mají přestat milovat, že jim mají přestat ctít, to není, co pán Ježíš říká. To, co pán Ježíš říká, je, že jeho musíte milovat více. Rozumíte tomu? Kdyby přišlo na to, že si musíte vybrat, jestli zůstanete s rodinou a zapřete Krista, potom musíte zvolit Krista. Musíte milovat Krista více než svoji vlastní rodinu. Kdybyste si museli vybrat mezi tím, jestli se stanete vyvrhelem ve vlastní rodině, proto abyste museli být s Kristem, musíte zvolit být vyvrhelem ve své vlastní rodině. Miluji svoji rodinu, miluji Krista, ale když přijde na těžká rozhodnutí, Krista miluji více. Pravý učení kvůli Krista. A vy, kteří jste tuto volbu museli udělat, vy víte, že i když je to nesmírně těžké, tak je to také to nejlepší pro boží slávu, já věřím, že jsme všichni společně poznali, že Pán Ježíš Kristus je lepší než nejlepší přátelství na této zemi. Proč? Protože on je naším stvořitelem, on je naším spasitelem, protože on jediný nikdy nesklame, on jediný naplní všechna zaslíbení, která nám dal. On je věrný. Tam, kde všichni ostatní lidé, včetně vašich manželů a manželek a kazatelů a starších a nejlepších kamarádů, dříve nebo později budou nějakým způsobem, nevěrnými. A na jiném místě pán Ježíš říká, nebo Sovi Lukáše ve 14. kapitole 26. verši, pán Ježíš říká to stejné, trošku jinak. Přichází-li někdo ke mně a nemá v nenávisti svého otce a matku, manželku a děti, bratry a sestry, ano i vlastní duši, nemůže být mým učedníkem, což jednoduše znamená, že vaše láska k rodině, vaše láska k vlastnímu životu musí vypadat jako nenávist v porovnání s vaší láskou a lojalitou, kterou máte vůči Kristu. I tento text neznamená, že máte své blízké nenávidět. Pán Ježíš záměrně přehání, pán Ježíš záměrně něco zdůrazňuje, že když řekneme, ty už jsi si pokojíček neuklidil 150 milionů let, tak to neznamená, tatínku, ale počkej, já jsem se narodil 16. února 2008 a to nedává smysl, já tady ještě nejsem 150 milionů let. Že my rozumíme tomu, že, že, i v naší mysli, i v našem světě, i v našem životě, i v naší mluvě, i v naší řeči záměrně přeháníme, proto abychom zdůraznili něco velice podstatného, něco velice důležitého. A když pán Ježíš říká, kdo nemá v nenávisti své blízké a kdo nemá v nenávisti dokonce svůj vlastní život, tak neříká, běžte spáchat sebevraždu. Neříká, běžte se sebe poškozovat, nenávidíte sami sebe, ale to, co říká, je, mne musíte milovat více. Má la, vaše láska vůči mne v porovnání s vaší láskou vůči vašim blízkým musí vypadat jako, že své blízké nenávidíte. Ta láska, kterou vůči ní máte, která má být ohromná a veliká, v porovnání s láskou, kterou máte pro Krista, musí vypadat jako nenávist. Někteří lidé nepřijdou ke Kristu, protože se bojí, že by přišli o své děti. Rozumí tomuto textu. Rozumí tomu, jaké to bude mít důsledky, jaké to bude mít implikace. Někteří lidé nepřijdou ke Kristu, protože se bojí, že by přišli o manžel, že by přišli o vztah s rodiči. Já jsem mluvil s jedním bratrem v Kristu a mluvili jsme o ceně následování. Mluvili jsme o tom, přesně o tomto textu. V tom, že je možné, že v jeho vlastní rodině bude vyvrhalem. A jeho odpověď byla, já se jenom bojím, aby nás to nerozdělilo s ženou. Ale ve smyslu v tom, že i kdyby nás to rozdělilo s ženou, Kristus je ten, který je hoden mé největší lásky. On chce milovat svoji ženu, chce se modlit dál za svoji ženu, chce svědčit dál své ženě. A přišel ke Kristu, i když spočítal cenu následování. Někteří lidé říkají, že patří Kristu, ale, ale patří Kristu jenom když se jim to hodí. Jenom když je to nic nestojí. Chtějí to nejlepší sobou světu, že? Chtějí lásku rodiny, chtějí, aby se rodina na ně nezlobila, aby měli pokojné vztahy s rodinou, aby mohli slavit pokojné Vánoce, aby měli klídek a pohodičku v rodině. A zároveň, aby mohli mít pokoj s Kristem. Ale Kristus říká, že tak toto nefunguje. Ježíš, pán Ježíš říká, takový člověk ho není hoden. Takový člověk není skutečně učedníkem Krista, když chce to nejlepší s obou světů. Takový člověk se nepodřídil panství Ježíše Krista. Drazí v Kristu to nejlepší, co vaše Nevěřící rodina může dostat. Tím nejlepším, co vaše nevěřící rodiny mohou vidět ve vašem životě, to nejlepší rozhodnutí pro vaše rodiny i pro vás samotné k Boží slávě, které můžete udělat do příštího roku, je následující. Pro vaše nevěřící rodiny je daleko lepší, když uvidí, že to, co vyznáváte svými ústy, je také to, co žijete ve svém životě. Ta otázka pro vás by byla: Je lepší, když vaše nevěřící rodina uvidí, že něco svými ústy vyznáváte, ale potom žijete jinak? Žijete tak, že Ježíš vlastně žádnou cenu nemá? Miluji Krista, následuji Krista, patřím Kristu. A pak ve vašem životě se všichni nevěřící ptají: A kde je ta hodnota Krista? když ho zde znovu a znovu zapírá, když ho zde znovu a znovu nenásleduje, když, když, vidí, že nemá žádné panství ve vašem životě. Je lepší, když vaši příbuzní uvidí, že kvůli strachu z lidí zapíráte Boha a toto jim bude obrázkem křesťanství? Nebo je lepší, když vaši nevěřící uvidí, že kvůli bázni a lásce k Bohu jste ochotní být vyvrhalem i ve své vlastní rodině? A to odpověď je jasná to těžší je lepší. To nejlepší pro vaše nevěřící rodiny je, když budete oddaně a skutečně milovat Krista. A tím jim ukážete, že On je skutečně tím nejcennějším, co máte. Když jim tímto způsobem velice graficky, velice obrazně, velice natvrdo, velice hmatatelně ukážete, že na ničem jiném skutečně ve vašem životě nezáleží. Ne, že nemáte rádi, ne, že na ně kašlete, ne, že jste se od nich odřízli, ne, že jim nechcete pomoct, ne, že jsou horší, ne, že jsou druhotní, ne, že se jim vysmíváte. Ale že i když je milujete celým svým srdcem, je zde někdo, koho milujete víc. Pokud by je pán Bůh zachránil, a nebylo by to krásné, Dokážete si představit, že Pán Bůh má moc zachránit vaše děti, že má moc zachránit vaše rodiče, že má moc zachránit vaše bratry a vaše sestry, že má moc zachránit babičku a dědečka, který jsou největšími ateisty a největšími komunisty a, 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 a nejvíce 60, 70, 80 let zapírali Krista. Kristus má moc je zachránit i na sklonku jejich života. A pokud by je Bůh zachránil, jak byste chtěli, aby oni následovali Krista? Jaký příklad jim dáváte v tom, jak by měli následovat Krista, pokud je Pán Bůh zachrání? A kdyby je Pán Bůh zachránil, a vy byste vyučovali tuto pasáž, museli byste se stydět, že jste sami zapřeli Krista a nyní, nyní to chcete po někom jiném? A nebo byste měli čisté svědomí a řekli jim: Nyní jsme na stejné lodi. Ty těžkosti, kterými jsem prošel nebo prošla, jsou nyní těžkosti, které i vy budete scház, snášet, ale, ale já vám chci říct, že Bůh je věrný. Bůh posílil mne a Bůh posílí vás a bude to dobré. Pán Ježíš jde ale v otázce učednictví ještě o krok dál. Učednictví není pouze o tom, že my jako učeníci Ježíše Krista musíme milovat Krista více než vlastní rodinu. Pán Ježíš také dodává, že jeho učeníci, ty, kteří mu skutečně patří a byli skutečně znovu zrozeni, jsou za druhé učeníci, kteří milují Krista více než svůj vlastní život. 38. verš. Kdo jde za mnou a nebere svůj kříž, není mne hoden. A muži, bratři, tady je jádro jádra problému. Že někdy někdo mluví půl hodiny a vy pak říkáte, prosím tě, moment, vysvědli mi to jako tříletému dítěti je strašně hezké, co si tady ještě půl hodiny vykládal, ale, ale co, je, co, je, jádro, jádra problému? O co, co, zde jde, kdybych mi to měl říct v jedné větě? Tady je učenictví v jedné větě. Kdo jde za mnou a nebere svůj kříž, není mnehoden. Jádro, jádra učenictví je být natolik pohocen Kristem a jeho záležitostmi, že vám nadále ani nezáleží na vašem vlastním životě. Jde vám o Krista a je jedno, jak se k vám bude chovat vlastní rodina. Jde vám o Krista a je jedno, jakými utrpeními budete muset procházet. Jde vám o Krista a je vám jedno, o co všechno kvůli Kristu přijdete. Protože v Kristu máte vše, co potřebujete. Jste děti boží a tato země není vaším domovem. Co to znamená, když pán Ježíš říká, kdo jde za mnou a nebere svůj kříž, není mne hoden. Jednoduše to, že znovu zrozený člověk musí být pro Krista ochoten zemřít, pokud to bude nutné. To je celé. Musíte Krista milovat více než svůj vlastní život. A ten kontext, ve kterém Pán Ježíš mluví, je následující. Je to samozřejmě před Ježíšovým ukřižováním, že? Ale Pán Ježíš je v Galileji, jedenáct z jeho učedníků a až na Jidáše jsou Galilejci a před nějakou dobou v Galileji, v tom kontextu historickém, ve kterém se nacházíme, byl určitý člověk, který se snažil vyvolat spouru proti římskému národu, proti římské nadvládě, proti římskému impériu. A vy víte, že Izrael, Galileja, Jeruzalém jsou pod nadvládou Říma v životě Pána Ježíše Krista, a vojáci je utlačují, vojáci je zneužívají. A císař César na ně uvalil daně a oni jsou otroky Říma. A tu a tam se vyskytla opozice, tu a tam se vyskytla rebelie, tu a tam se někdo rozhodl: jdeme se vzepřít Římu. Před nějakou dobou tohle je, co proběhlo v Galileji. Byl člověk, který vzal několik stovek, možná několik tisíc dalších mužů, šli se spouřit proti Římu. A to, jak to dopadlo, je, že Řím je rozdrtil. A stejně jako zde, za doby Heidricha, pamatujete na to, když byl udělán atentát na Heidricha? Jak nacisté potrestali Česko k tom, aby se už nikdo neopovážil zaútočit na jednoho jejich vedoucího? Vypálili lidice, že? příklad, odstrašující příklad, byste si rozmysleli, jestli vám něco takového za to opravdu stojí. V Galileji nechali ukřižovat 2000 izraelských mužů. Rozmístili kříže po všech hlavních cestách, aby všichni, kteří chodili do Jeruzaléma a z Jeruzaléma, říkali, takhle skončí každý. Aby viděli a rozuměli tomu, takhle skončí každý, který se vzepře Římu a v mysli Galilejců je 2000 mužů, kteří nesou svůj kříž, kteří nesou to břímě, břemeno, ten trám, ten kus dřeva a jdou na své popraviště. A v mysli Galilejců je 2000 mužů, kteří jsou přibyti na dřevo kříže. A v mysli Galilejců rozumí tomu, že když Ježíš říká, nevezme-li kdo svůj kříž a nenásleduje mne, není mne hoden, tak všichni rozumí, následování Krista přichází s jednosměrnou jízdenkou. Je to následování až na smrt. Je to následování až na kříž. A o několik málo měsíců, roků později, uvidí tady, je, co udělali s naším pánem slávy. Jeho ukřižovali. A pokud jeho ukřižovali, jak my bychom mohli očekávat cokoliv lehčího nebo cokoliv lepšího. A tak pán Ježíš, když říká, kdo jde za mnou a nebere svůj kříž, není nehoden, jednoduše říká, že cena následování je být ochoten pro Krista zemřít, bude-li to nutné. Zemřít raději potupnou smrtí pro Krista, než žít oslavně pro sebe. Učeníci netouží potom, aby žili ve slávě pro sebe samotné, ale aby raději potupně zemřeli pro Krista. A všimněte si, že Pán Ježíš neočekává, že bude pouze doplňkem nebo přívěškem na vašem životě. V jedné době se nosilo hodně přívěžků na klíčích, že? Pamatujete, možná Cčka. Dáme dohromady Cčka, dáme si Cčka. Potom v jedné době holky hlavně pletly takové ty, takové ty provázky a měly je na klíčích. A, a pak byly různé výlisky a plastové výlesky. A, a možná jste byli někde v Paříži a máte na klíčích Eiffelovku, a možná jste byli v Římě a máte a, na klíčích cihlu, kterou jste si přivezli z kolose. A vždycky, jo, jsou klíče, cihla, z kolosea. Pán Ježíš neočekává, že bude nějakým přívěškem, který přivěsíte ke svému životu vedle, vedle, obžerství a vedle píchy a vedle, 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 vedle pornografie a vedle kdo ví čeho dalšího. že bude nějakým talismanem, že? Tady mi vysí Ježíš a tady mi vysí králičí pacička. Nic proti těm, kteří mají králičky a zajíčky, Pán Ježíš neočekává, že bude přítelem na, tef na telefonu, kterému voláte, jenom když se vám něco nedaří. Že? Pamatujete na, kdo chce být milionářem, nebo jak se ta, ta show jmenovala? 50 na 50 jste si mohli vzít nápovědu, pak tam byla nějaká další nápověda. A když jste byli úplně v úzkých, tak jste mohli někomu zavolat. že? Jednou za život můžete někomu zavolat. Přítel na telefonu, ale Ježíš neříká, že bude naším přítelem na telefonu, kterému zavoláme, jenom když zrovna nevíme. Jestli máme jít na střední průmyslovku zemědělskou nebo stavební. Pán Ježíš očekává, že bude suverénním pánem vašich životů a že mu budete oddáni a lojální až na smrt. Že budete žít poslušné životy k jeho slávě, i kdyby vás to mělo stát váš vlastní život. A poštol Pavel, říká v Galackým 2. kapitole 20. merši Galackým 22. Nežij už já, ale žije ve mne Kristus. Život, který nyní žije v těle, žije ve víře v Syna Božího, který si mne zamiloval a vydal sebe samého za mne. Slyšíte to, co říká poštol Pavel? Ježíš vydal sebe samého. Ježíš dal svůj život za mne. Proto abych já život našel, jak bych nyní nevydal svůj život pro něj. A tady je ten problém. Ten problém, ke kterému se vracíme znovu a znovu. Váš a můj problém v České republice je, že možná, a ta doba se možná brzo změní, nebudeme muset pro Krista zemřít. Že my nejsme v muslimské zemi, nejsme v nějaké zemi, která by nenáviděla křesťanství až k smrti. Zatím díky ohromné Boží milosti nemáme zákony. Které by říkali: Pokud kážete o hříchu, pokud kážete proti homosexualitě, pokud kážete proti potratům, jako to třeba v Anglii, tak skončíte ve vězení. A tady je ten problém. Kdo miluje Krista až na smrt, jeho hoden, kdo nemiluje Krista až na smrt, není ho hoden. A náš problém může být: my pro Krista nezemřeme v našem kontextu. A tak se nás to netýká. Ale ono se nás to týká, protože ta otázka není jenom, jestli jste ochotní. Fyzicky zemřít pro Krista. Ale jestli jste ochotní umírat ve svém srdci a ve své mysli a ve své vůli a ve svém životě pro Krista každý den. Jestli jste ochotní křižovat své tělo pro Krista každý den. A ta otázka, která je s tím prakticky spojená, je, co to znamená každý den být ochoten pro Krista zemřít. A to, co to znamená, je, že můžete dělat rozhodnutí, kterými budete umírat sami sobě. A opět jsou to velice základní věci. Být v písmu každý den, zemřít sobě v určitém smyslu formou aplikace. Jo, rád bych šel dělat tohle, rád bych šel udělat tamhle tu svoji vůli, ale není to o mně, to o tom, co chce Kristus, jdu do písma. Měl bych se víc modlit, příští rok se chci víc modlit, potom jít a skutečně se modlit boží slávě a pro vaše dobro. A tímto způsobem zemřít. Milovat své děti. Vést je lépe za Kristem. Je jednodušší je seřvat, je jednodušší se na ně rozčilit, je jednodušší na ně křičet, je je nechat na tabletu, je jednodušší jim pustit televizi, je jednodušší to neřešit, ale, ale ne, co je jednoduché pro mě, ale co chce Kristus. Já umírám v sobě, nežiju už já, ale žij ve mně Kristus a, a žiju pro něj a pro jeho slávu. Milovat svoji ženu, i když je nevěřící, milovat svého muže, i když je nevěřící. Sloužit v církvi. O, nemám čas na církev, nemám čas na službu svatým, nemám čas na to, abych přiložil ruku k dílu na, na boží vinici, protože moje vinice a moje zahrada a můj dům jsou tak enormní a velké, že, že když dodělám všechnu práci, kterou doma potřebuji, tak už nemám čas na to, abych pomohl bratřím a sestrám ve sboru. Možná to je jakým způsobem se potřebujeme učit umírat sami sobě, proto aby až jednoho dne, jestli Pán Bůh nám dopřeje tu milost, abychom pro něj i zemřeli, jsme na to byli připraveni. Samozřejmě, že zemřeme i fyzicky pro Krista. Že už jsme odepsali celý náš život. Že už jsme ve všech ostatních oblastech zemřeli sobě a ta jediná poslední oblast, kde ještě skutečně musíme zemřít a ne svůj kříž, je naše fyzické tělo, a podívejte se na to následující varování, které je s tím spojené a rozhodněte se dnešního dne, muži, bratři, co chcete získat a co chcete ztratit. 39. verš. Kdo nalezne svou duši, ztratí ji a kdo ztratí svou duši, kvůli mě, Ježíši Kristu, ji nalezne. A to, co pán Ježíš má na mysli, je, že ti, kteří se budou snažit zajistit si bezpečí tím, že v nebezpečí zapřou Krista, ti, kteří se budou chtít vyhnout utrpení, ti, kteří budou milovat více sebe než Ježíše, ti, kteří raději přijdou o Krista, než aby přišli o svou vlastní rodinu, ti, kteří touží potom nejlepším tady, jsou těmi, kteří přijdou o věčnost s Kristem. Kdo nalezne svou duši, kdo touží po tomto životě více, než po tom věčné, ten o svůj život přijde. Ale kdo by ztratil svou duši, kdo by ztratil svůj život kvůli mně a pro mne, ten nalezne život věčný. Drazí v Kristu, ten jediný smysluplný život na této zemi, který můžete žít, je život žitý pro hospodina. Není to tak? To je to jediné, co má smysl. Opět bratr Andrej na začátku zmínil z knihy Kazatel, když žijeme pro cokoliv jiného, je to marnost. I když děláme dobré věci na tomhle světě, když se staráme o naši zahrádku, což může být velice bohulibé, ale aniž bychom rozpoznávali, že to děláme k boží slávě, tak je to marnost. A ten jediný smysluplný život na této zemi je život žitý pro hospodina, podle jeho plánu, podle jeho vůle, pro boží cíle. A jediný život, který stojí za to žít, je život zaměřený na Boží království, protože to je to jediné království, které je nepomíjející. A tak muži, bratři, ale i vy sestry, i vy děti, pokud je vám více než těm nejmenším mezi námi, asi úplně ne Eliot nebo Emily, ale, ale, ale vy, kteří jste větší a vy, kteří rozumíte těmto věcem, pro koho budete žít v příštím roce? Budete chtít nalézt, svou duši, anebo, nebo ji ztratíte. Budete chtít žít pro své potěšení, nebo vaším životem těšit Pána Boha. Zapřete sami sebe a vezmete svůj kříž, nejenom pokud přijde Řím a řekne, musíte zemřít pro Krista, ale, ale každý den zapírat sám sebe, proto aby Kristovo jméno bylo oslaveno? To je ta otázka, která by nás měla která by měla zaujímat místo v naší mysli, tak jak budeme přecházet do nového roku, a my všichni máme pod kůží takové to, Je zde nový rok, uděláme něco jinak. A v tomto smyslu je to dobré. Je dobré se zamyslet, jaký byl rok, který je za námi, a, a jak chceme žít lépe k boží slávě, jako učedníci Krista v tom dalším roce. Ale závěrem je zde také třetí bod. Pán Ježíš své vyučování o učednictví zakončuje jedinečně dobrou zprávou, a to je, kde my zakončíme dnešního rána. Ta dobrá zpráva je, že jako jeho učedníci se nesetkáte pouze s odporem, ale z boží milosti se setkáte také s přijetím. Nebudou pouze lidé, kteří vás budou pronásledovat, nebudou pouze lidé, kteří vás budou nenávidět, nebudou pouze lidé, možná, jak pán Bůh dá i ve vaší vlastní rodině, kteří vás odříznou, ale z boží milosti, jak pán Bůh dá, možná už i v tom příštím roce, pán Bůh některým Otevře srdce ke slyšení evangelia. A jejich přijetí evangelia sebou přinese odměnu. A tak si všimněte za třetí, a to je, kde dnešního rána končíme, věrnost učedníků bude odměněna. A tak, muži bratři, při následování Krista nedochází pouze k rozdělení mezi těmi, kteří patří Kristu a těmi, kteří se Kristu podřídit nechtějí, ale. Dochází také ke spojení, a to je to, co uvidíme v těch následujících verších, mezi těmi, kteří přináší evangelium a, a těmi, kteří činí pokání a vkládají víru v Pána Ježíše Krista. Nedochází a nebude docházet pouze k těžkostem, ale, ale můžeme se modlit a můžeme prosit Pána Boha, aby i v tom příštím roce, tak jak budeme zvěstovat evangelium, docházelo také k radostem. A všimněte si, že budou také lidi, kteří přijmou učeníky Ježíše Krista. A to bude radostné. to je za co se chceme modlit. Kteří nejenom, že přijmou učeníky Ježíše Krista, ale, ale přijmou i jejich zprávu. A tím pádem nejenom jejich zprávu a nejenom je, ale také Ježíše, autora a obsah jejich zprávy. A v důsledku také Boha Otce, který Krista vyslal. Všimněte si ve 40. verši, kdo přijímá vás, přijímá mne, a kdo přijímá mne, přijímá toho, který mne poslal. Neznovu zrození lidé nepřijímají toho, který nás poslal. To, o kom pán Ježíš zde mluví, musí být znovu zrození lidé, kteří přijímají nejenom učeníky, ale i jejich zprávu, i Krista a s Kristem i Boha Otce, který je vyslal. Jak radostná a jak ohromně radostná naděje, to je i pro vaše životy. Není to tak, když se podíváte do svých rodin a mezi své příbuzné, až jste v beznaději, váš Bůh je větší než hřích vašich nevěřících přátel a příbuzných. Pán Bůh může způsobit to, že ti, kteří vás nepřijímali, vás budou přijímat. Chcete být věrnými ve zvěstování Evangelia, chcete být věrnými ve vašich modlitbách i v roce 2022 za ně. Jak ohromné by to bylo, kdyby Bůh otevřel jejich srdce, kdyby Bůh zasvítil Evangeliem do jejich srdcí, usvědčil je ze jejich hříchu a dal jim dar víry a pokání. To vaše utrpení, kterým procházíte možná nyní, z boží milosti snad nebude zbytečné. Ono samozřejmě nebude zbytečné v žádném směru, protože i kdyby nikdo z vašich blízkých neuvěřil, tak to vaše utrpení pro boží slávu oslaví Pána Boha a přinese vám nebeské odměny, ale, ale, snad nebude zbytečné i v tom, že skrze vaše pozemské utrpení Pán Bůh zachrání některé z vašich příbuzných. Vaše zapření sebe samotných a vaše ztráty nebudou promrhány. Nejsou zbytečné, nejsou plítváním a vaše věrnost snad z boží milosti bude odměněna. A z boží milosti budou také lidé, o kterých čteme ve 41. verši, kteří přijmou proroka dostanou odměnu proroka, kteří přijmou spravedlivého, obdrží odměnu spravedlivého. Kdo přijímá proroka, protože je to prorok, obdrží odměnu proroka. Kdo přijímá spravedlivého, protože je to spravedlivý, obdrží odměnu spravedlivého s tím, že v tomto kontextu to jednoduše odkazuje na práci a charakter učedníku. Jsou proroky ve smyslu, že hlásají, co přijali, jsou spravedlivými ve smyslu tom, že žijí pro Krista, žijí pro Boží spravedlnost, milují spravedlnost a ti, kteří je přijímají, přijímají jejich osobu, přijímají toho, který je poslal, přijímají jejich zprávu a jejich odměnou s největší pravděpodobností je království nebeské. Jejich orměna je v nebesích, tak jak pán Ježíš říkal v páté kapitole Matoušova evangelia v desátém verši. Kdybychom to všechno schrnuli a potrhli slovy a poštola Pavla z druhého listu korinským, druhé kapitole 16. verše, jedněm jsme vůní smrti ke smrti, druhým vůní života k životu. To je to, co učeníci přináší. My přichá, přinášíme jedno jediné evangelium, jednu jedinou cestu do Božího království, jednoho jediného prostředníka mezi říšnými lidmi a svatým Bohem, pouze jednu osobu, pouze jedno jméno, ve kterém může být kdokoliv znovu zrozen a spasen a zachráněn a vykoupen z jeho hříchů. A to je Pán Ježíš Kristus. Přinášíme pouze jedno evangelium, evangelium kříže, a tato jedna zpráva bude jedním vůní smrti k smrti, protože se zatvrdí a nebudou chtít slyšet a nepřijmou, ale druhým, druhým, druhým a možná i ve vaší rodině. A za to se modlete a modleme i v tom nadcházejícím roce. Může a bude vůní života k životu. Nebylo by to jedinečné, kdyby se Pán Bůh ostavil tímto způsobem? Není to pozbuzení, abychom vytrvali v modlitbách a v evangelizaci i vůči těm nejhorším hříšníkům z toho lidského pohledu. A ta dobrá zpráva je, že o svou odměnu nepřijdou ani ti, kteří pomohou učedníkům i třeba tím, těm nejmenším, tím nejmenším možným způsobem. Tím, že jim podají pohár vody. Vidíte to ve 42. verši? Kdo by jednomu z těchto maličkých, z těch učedníků, kteří jsou zde kolem, dál napít, protože je učedník. I kdyby mu dal jen pohár studené vody, amen, pravím vám, jistě nepřijde o svou odměnu. Vidíte to, co pán Ježíš říká? Pán Ježíš říká, vy, kteří tam stojíte a jste venku, vy dostanete odměnu, pokud přijmete mé učedníky. Pokud přijmete je, pokud přijmete jejich zprávu, pokud přijmete mne, o kom oni hlásají, potom dostanete odměnu věčného života. To je to nejlepší, co můžete dostat. To je to nejnádhernější, to je to nejdůležitější. Budete sjednoceni s Bohem Otcem. A pak pán Ježíš mluví k těm dalším a říká, kdo by jednomu z těchto maličkých, z těch učeníků, kteří přichází a zvěstují mou zprávu, dal napít. A přemýšlejte o tom. Když pomůžete těm nejmenším z učeníku, ne kazatelům a, a hvězdám kazatelským a, a bohatým, bohatým křesťanům ale těm nejmenším, nejméně hodnotným z toho lidského hlediska učeníkům Ježíše Krista. Rávejte dobrý pozor, tím nejmenším možným způsobem, co, co by bylo menšího než, než, sklenice studené vody, že? Kdybyste se zeptali na vodárnách, prosím vás, co stojí sklenice studené vody? Nic. No, tak mi nakapejte, prosím vás, celou vanu. Že? Je to těm nejmenším, tím nejmenším možným způsobem. Pán Ježíš říká, nebude to přehlédnuto dostanete svou odměnu. A přátelé, já věřím, že i vy, včetně mě, můžeme v roce 2022 udělat z boží milosti a pro boží slávu daleko, daleko, daleko více, než jenom podat učeníkům Pána Ježíše Krista pohár studené vody. Není to tak? I v tomto zboru je mnoho věcí, kde se můžete zapojit a kde můžete pomoci jeden druhému, kde můžeme se zapojit do služby, ať už je to služba dětského klubu, ať už je to naděje v tom, že možná příští rok začneme mládež, ať už je to evangelizace, ať už je to učednictví, ať už je to zapojení se v hudební skupině, ať už je to, že vás Pán Bůh obdaroval krásným hlasem nebo nebo talentem hrát na nějaký hudební nástroj. Ano, Honzo, my víme o tom, že si hrál na saxofon. A vy všichni ostatní, kteří se smějete, my si zjistíme, na co všechno hrajete. Ale ten bod je, pán Ježíš zaslibuje odměnu, když dáte jenom studenou vodu nějakému bezvýznamnému učeníkovi, budete mít odměnu. A samozřejmě naším motivem není, jo, chceme mít co největší odměny v nebesích, ale i přesto pán Ježíš nás odměnu motivuje na základě odměny když se zapojíme, když ztratíme naše životy proto, abychom sloužili ostatním bratřím a sestrám. Když přemýšlíme o tom, jak, jak, zde můžeme konat věci k boží slávě, jak, jak můžu sloužit, Pán Ježíš říká, ani ty nejmenší věci nebudou přehlédnuté. A to je ten způsob, kterým ukládáme naše poklady v nebesích, místo toho, abychom je ukládali zde na zemi. A i v tom, ať vám Pán Bůh požehná i mne, ať v tom požehná i vašim rodinám, i mojí rodině, i naší zborové rodině abychom i v tom roce, který je před námi, mohli žít pro jeho slávu a pane Bože, náš, My společně vyznáváme, že častokrát náš duch chce a touží, ale naše tělo je slabé. My jsme slabými a sami ze své síly neděláme to, co bychom dělat měli, a vyznáváme společně s apoštolem Pavlem, to, co dělat chceme a máme neděláme, a to, co dělat nechceme a dělat nemáme, tak děláme a i v těchto věcech rozpoznáváme, že je to naše zodpovědnost dělat to, k čemu si nás vyslal, abychom dělali. Ale ta naše zodpovědnost je závislou zodpovědností na tvé síle a na tvé moci a na duchu svatém. A tak tě prosíme o to, aby si nás skrze něj pozbudil. Bože, prosíme tě za ty z nás, kteří v našem společenství mají nevěřící lidi ve své rodině. Prosíme tě o to, aby jsi se smiloval, jestli je to tvoje vůle, aby jsi je zachránil. Bože, prosíme tě za to, aby jsi nám dal sílu, kreativitu, jim zvěstovat evangelium, aby zachránění být mohli. Protože bez slyšení zprávy evangelia není, není znovu zrození, není záchrany. Bože, prosíme tě i za ty mezi námi, kteří jsou na cestách, aby se chránil, tak jak jedou za svými rodinami, Prosíme tě za nemocné, aby si je posiloval v jejich nemocích a uzdravoval je. Bože, děkujeme ti za to, že zde v Čechách máš na mnoha místech věrné sbory, svoje stádečka, které tě chtějí následovat a milovat. Tak tě prosíme o to, aby si je posiloval. Konkrétně ti moc děkujeme za ty sbory, se kterými můžeme trochu blíže spolupracovat a které známe trochu blíže, že je to Liberec nebo Jablonec že to kladno, nebo lovosice, jílové, zbory v Praze, zbory na Slezsku, které tě milují a které tě následují. Bože, jak dobrým Bohem si, že nám dáváš svobodu zvěstovat tvé evangelium. Jak dobrým Bohem si, že na různých místech si nás schromáždil na jedno místo, abychom se mohli navzájem pozbudit a potěšit a aby železo mohlo ostřit železo a abychom mohli společně růst poznání tebe, svatého Boha. Bože, děkujeme ti za tu svobodu, kterou dáváš i v Čechách v tomto čase, když vidíme, co se děje ve zbytku světa, jak, jak dobře se ještě máme i zde. Víme, že to není zasloužené, víme, že bychom na to mohli být daleko hůře a tak tě prosíme i za vládu v naší zemi, v dalších zemích, aby tak si měnili jejich srdce, aby si je v první řadě znovu zrodil. A prosíme tě za vlády zde v Čechách a na Slovensku, kde máme mnoho bratří a zpřátelených zborů, které známe osobně tak, jak můžeme mluvit podobným jazykem, aby si dal, že i vlády prohlédnou a nebudou vystresované a vystrašené, případně přestanou jednat na základě svých říšních motivů, pokud nějaké mají. Prosíme tě o to, aby vládli spravedlivě. Když se za to modlíme, tak víme, že ten jediný spravedlivý vládce jsi ty a že té jediné skutečné spravedlnosti, dokonalé spravedlnosti se dočkáme až na věčnosti ve tvém věčném království, ale chceme se i v této době přimlouvat, jestli je to tvoje vůle, aby ti naši hříšní neznovu zrození vládci mohli vládnout spravedlivě a abychom ji zde mohli dál se scházet svobodně a svobodně sdílet a hlásat a vyhlašovat tvé evangelium. Děkujeme za to, jak dobrým k nám si. Děkujeme za to, jak moc nás miluješ, děkujeme za všechno, co jsi v našem životě udělal.